Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás tentokrát u mapy z GeoGuessru. Ačkoliv jsme hodněkrát hráli Vysočinu, tak dneska budeme hrát Plzeňský kraj, protože jsem to konečně dokončil. Ta mapa je v podstatě dokončená. Je tam zhruba, já tady píšu 840, já jsem pak ještě něco přidal, asi 860 lokalit. A možná tam potom ještě něco dopřidám. A měly by to být ty nejvýznamnější místa, které se v kraji nachází. Dobře, podle no, Lukáše. Podle mě. A taky samozřejmě pro nás už je to trošku komplikovanější, protože je tam i Šumava. A Šumavu my neznáme. Šumavu my neznáme, no tak uvidíme. Tak jdeme na to. Dáme si asi klasicky tři hry, samozřejmě No Move. Koukám, že to tady docela dost lidí už hrálo, máme 91 hráčů, tímto děkujeme, že hrajete. A my si dáme tedy No Move, dáme si klasicky dvě minuty, to je tak pro nás akorát. A uvidíme, kde budeme. Oh. Ty jo. No, vidíte. A to je pěkný. Je, no. Není to na zelené. Není. Podle té věže by to klidně Zelená hora mohla být, viď? Hmm. To asi je Zelená hora. To bude ta příjezd nahoru k tomu zámku. Tady paní zrovna. Já jsem tam jako nikdy navená. Nebyla, ale jenom ta věž si říkám, že no, možná. No, ona je to nepřístupný, že jo? To je otevřený jednou do roka. Hmm. Samozřejmě nejznámější, co, tak se tam natáčel... A je tam takhle kost. Jo, se tam natáčel Černý baroni film a byly tam skutečně pomocné technické prapory. Hmm. Zámek je ve špatném stavu, koupila ho nedávno obec Klášter a postupně dojde možná k rekonstrukci. To samozřejmě je velmi nákladný. No, trefili jsme to. Aspoň střechu má nějak tak hotovou, no. A nepomůk. Tak jsme jenom o kousíček vedle. Jo, tady jsou ty schody, zajímavý. Ano, ano, tady je spousta soch, protože tady se koná sympozium. Tadyhle v 80. letech zbourali, aby narušili panorama s kostelem, protože to je významný kostel. Ten byl zasvěcený jenom Nepomuckému, ještě když nebyl Nepomucký, ne naživu, ale když ještě nebyl svatý. Ne, já myslela, že ještě když nefrčel. No, ještě v době, kdy nefrčel, v podstatě. A jinak je to... Takový Nepomuk je takový malo město. Je to hezký okolo. Okolo bych je řekla. To hezký, no, než nahoře, no. Tak. Nepomuk dobrý, zatím nám to jde. No, tak. Tohle je celkem jednoduchý, tady jsme kousek bydleli docela dost dlouho. Já jsem tady asi 2 nebo 3 roky pracovala. Přímo naproti kostelu. Tamhle. A tenhle ten byl postaven v roce, mimochodem byl postaven asi za 10 měsíců, ten kostel. S klášterem. S klášterem, ještě tam přiléhá klášterní budova. Je to z roku 1913 a je to teda pozdní secese, je už taková velmi osekaná, ale opravdu monumentální, vevnitř je trojlodí. A nejsou tam klenby, je tam rovný strop. Má rovný betonový strop a ten prostor je krásně světlý a veliký. No. A je tam i klášterní zahrada. Samozřejmě jsme na Slovanech, nacházíme se zhruba zde. A klášterní zahradu využívá škola, tady kousek. A skauti tam jsou. No, to taky dáme. To jsou samý... No to je, někdy to vyjde, počkej, to ještě si užijeme. Tady se nacházíme v Lochotinském parku. To je pozůstatek z doby, kdy Plzeň mělo být lázeňské město. Tadyhle kousek je taková jeskyně, tadyhle někde. A ten park byl původně větší, ale pak tady za socialismu postavili amfiteátr a zoologickou zahradu. A je to vlastně první park v Plzni, který byl otevřen 1833. Mimochodem, povšimněte si falického tvaru toho kamene. Ano, děláme si z toho srandu. To je Artušův stůl. Jo, my jsme v zoo, tadyhle je Artušův stůl a my jsme teda někde tady u něj. Barně. Tak. Kaplička. Hezká. Tak. A je to. A je to. Co tam je? Domácí práce. Klatovy, no. To bude někde na silnici ke Klatovům. Tamhle. Hmm. To by se líbilo Dušanovi, jak nejdou přečíst. Zdravíme Dušana. Jeho kanáš Depak jsme, určitě sledujte. Nevím, kde jsme. Já nevím. Borovy. Borovy to nejsou, že jo? Co by to mohlo být? Kokšín, Dechtín, Štěpánovice? Pánovi se kapličku, tady na Google mapách nezjistíme, no. Co? To ne. Dechtín. No, nevím. Já byl to za Klatovama a byly to
Mochtín. Mochtín. Ne Dechtín, ale To byl Mochtín. zámek, jo, ta jednoduchá stavbička. Tak jsme si to na konci zkazili. Jo. A pojďme si to dát ještě jednou. Ještě minimálně dvakrát. Hraždovice? Ne, Sušice. To by mohlo být Sušice, ne? Jo, to je Sušice. Dobře. To je ten jejich kostel. Jo, ten je tam vzadu u mostu. Tadyhle je náměstí. Teda, náměstí to není, je to jenom parkoviště. Ale Sušice má jako příjemnou atmosféru. Jeďte se tam podívat. Kostel svatý Václav, asi jsme tadyhle na rohu. A okolí je krásný, no. To už je pod hůří Šumavy. Ty a první dobrou teda nevím. Náměstí, jménem náměstí. Ty jo, Americká ulice. Takže někde na Šumavě. To bude někde na Šumavě, a někde v podhůří Šumavě, to je docela velký. Tesko? Není to zase Sušic? To není Sušice. Městská knihovna, že je to město. No. To bude někde tadyhle. Zkusíme Gdyni? Má Gdyni čtvrcové takhle náměstí, ale to by mohlo být. Tomáš Brloch. Tomáš Brloch. Americká. Varhoň. Americká je tadyhle, hele. Jsem to asi trefil i jako správně. Dobrý. Tak tam jsme nikdy nebyli. Nebyli, no. Tady se natáčelo. Zničený kostel. Tady troška projevil svoji tupost a lidovost a znesvětil znesvěcený kostel. Nechceme říct, že ho zboural, jo, ale velmi ho narušil ještě víc. On už jako předtím byl ve velmi špatném stavu, ale on tady natáčel ty svý dvě pohádky a celý ho takhle nastříkal jako na peklo. Ty ten je na severu. Na severu, no. Nevím kde. Někde tady. Vodopád čertovky, zatopený lom, čertův kámen. Já to fakt nevím, zřícenina, hradu, nevím, hradu. Proto jsme tam taky nikdy nebyli, protože to místo je takový, jednak tam chodí turisti. Turisti takový ty běžní turisti. No někde tady. U Kosmoví, jo. To je on. Z toho svatého Blažeje, A to podle mě není on. Myslíš? Ne, tam jsme, možná jsme podle mě byli. Jo, to bylo někde jinde, no. Tam jsme byli, v kostele svatého Blažeje, ale tohle je tak to Jana Křtitele. Tak to sorry. No. Aha. Tak to je náš oblíbený, jak máme, Kaceřov. Nejde někde z půlky cesty to teda zaměřit, to jsem teda vybral lokalitu, ale dobře. A Kaceřovský zámek je jeden z největších renesančních zámků u nás vůbec. Postavil ho jistý pan Grispek a on byl trošku moc bohatý, měl trošku moc velký vliv, takže tohle měl jako takovou chatu. A jak říkám vždycky, každý, kdo to vlastnil po něm, tak má problémy, že ten obrovský areál nejde udržet naživu. Takže většinu své historie se nachází těsně před rozpadem. I současní majitelé mají co dělat. 22 metrů, ještě dobrý. To už je Touškov, hele, a zrovna je průzkum hrobky Touškovský. Jo, kdo nebyl v Touškově, jako by nežil, tadyhle máme krásný kostel, fresky, které jsou tadyhle nahoře, tak jsou až z počátku 20. století teda, ale jinak kostel je rokokovej, což tadyhle je krásně poznat, jo. To už není baroko, to je takový přežitý baroko a je moc pěkný. To je teda známý místo. Můžeš mi říct, kolik lidí bylo v kostele každý, v Touškově? Každý, kdo byl v plzeňském kraji, no, byl víš, určitě. Jo. I v kostele, ačkej, jsme tady u presbytáře. Jasně, 6 metrů. Tak, si to musíme dát znovu. Tak my jsme tady snad ještě nedali 25 tisíc. Asi ne, tak ještě jednou. Aha. To je Kašperk. To je Kašperk. Je to Kašperk. Takže jsme jední z věží z Kašperka. A teďka ve který, no? Kašperk. Máme trojlezerní slaď. Počkej, to je pod Sušicí, ne? My jsme pod Sušicí. Ty, Kašperk. Možná by to chtělo Kašperský hory nejdřív.
jsou u sušice? Kde jsou sušice? Kde máš sušice? No Tady tady. jsou. Tak a nad tím je Kašper. Kašper, významný šumavský, jo, to je ten druhý hrad. Nejvyšší hrad středověký postavený jako... V nejvyšší poloze. Tak, nejvyšší poloze. Tak dáme třeba do týhle věže. 20 metrů, ještě vám to uznala. To je za Klatovama. Jo. Teda ale to je místo, Lukáši. No to je známý, ne? Hmm. To tam je napsaný Luby. Luby. To je přímo součást Klatov. To je ta známá vila, no. Tady. No to je známá vila teda. No já si poznala hned. Jako, no já, protože už jsem tam byla. Penzion Luby. Tady třeba něco. Luby sídliště jich. Sídliště Sever, Nightclub, Dandy. Ano, jsme už blízko německé hranice, je to poznat. Tak to asi vychází fakt někam sem. Tady jak stojíme. Vedle. No. No a máme Šumavu. Výhledy, co? Hele, to je Černý jezero. Možná, nebo je to ta Nýrská přehrada, jak jsme kolem ní jeli. Tadyhle to. Že my budeme někde... Hele, Lukášovi vodopády. No, ano, ano. Někde? Do mě u hranic. Ale kde ty jo, stateček? To je Černý jezero. To není špičák. Královský host. Tady se mi to líbí. Na druhé straně hranice samozřejmě. No, tak Šumava, tam jsme nikdy nebyli. A nebudeme. Ah. To jsou tunely v Klabavě. Klabavě, no to je teda ano. Ale taky těžký. To není těžký, když jsme o tom vyprávili. To všichni znají. Tady máš Klabavu. Tady Klabava, tadyhle jsou tunely v Klabavě, to tady no, značený všichni tady u nás. No, teď jo. No tak ježišmarja, tohle je naprosto výjimečné místo, co jiného by tam mělo být? Počkej, ještě to dostane Dušan. Ten už to zná. Nebylo to úplně přesný. Tudy na chvilku řekla, tekla řeka Klabava. To je někde na Šumavě, no, tohle. Tak já znám na Šumavě jenom jednu takhle zaniklou vesnici. Jo, tadyhle, to jsem nedávno sázel do knížky, takže to tady znám. Ale jak se to jmenuje? To je totiž až někde tady dole. Nebo víš. Je to jedna z zaniklých. Z hůří, podle mě to je. Z hůří. A mělo by to být u potoka. Hele, nevím. Šumava. No, je to někde úplně jedna. Je to z hůří, to druhý z hůří. To nás provázelo celou sazbu knížky, že na Šumavě jsou takhle blízko sebe dvě z hůří. A všichni jsme se tam výborně pletli. To je určitě přes kopec, tak to neřešili. Tak, no, nechci se ptát ještě jednou, 13 minut jenom. Dobře. To dáme ještě jednou. Tak, zajímavé. Aj. To nebude Šumava. Úctě Boha. I německy, no tak to teda netuším, kde je. Tadyhle ten trošku připomíná kostel v té chodské vesnici, jak jsme tam byli, jako s tou prolamovanou, jak tomu toho byly ty lázně. A to asi nebude, viď? To nevím, no. To asi ne. Po Běžovice, myslíš? Myslím, no. To zkusíme, jestli to někde, kde pasou. Ještě přibliž. A se mu trochu díš. Počkej, nejsou náhodou tak. Ty jo, teď fakt nevím.
No, ty jsou na té trati Sklatov. Pocinovice. Nevíš. No počkej, my chceme po Běžovice. To Nebo si nejsem jistý, Pocinovice. já Tady si jsou nejsem jistý. Pocinovice, no. Ale Pocinovice vypadaly jinak. Tam byl ten pes. Jak s náma šel do toho kostela. Ne, Pocinovice nemyslím, no. No, tak po Běžovice ty jsou u toho, u Domažlic. Nahoře. Po Běžovice taky nemyslím. No, tak to nevím, co. My jsme šli, si teďka nespomínám. Draženov. Draženov, tam právě třeba Draženova. A bude to někde úplně Úplně jinde. jinde. Je to u zadní chodov. Chodov to taky je, ale ten další. To je úplný chvost. A, Kolinec. Kolinec. Ten je pod Klatovama. Janovice na Tuhlavou. Pardon, ten je u Sušice, jsem chtěl říct. Vypadá Sušice tadyhle. A my jsme šli ze Sušice. To je na dnej druhou stranu, Kolinec. Je to Tady je je. tadyhle nádraží a my jsme tudy šli naopak z Velhartic. Tak. Aspoň jedno. A to jsou Hražďovice. To je místní brána. Tamhle mají hřbitov s hřbitovním kostelem. Tadyhle je bývalý pivovar. A tady bývala dobrá kavárna. Teď už je to horší. Nepřežila covid. Byla moc dobrá. Tak, Hražďovice. V Hražďovicích zatím není kupní síla na tohle. To ne, no, na Není takovýhle poptávka. pražský zbytečnosti, tak. Bude Bulvánek? Ne. Tohle je Zbiroch. To poznáš podle těch Ne, popelnic? podle tohohle. Dobře. To je naprosto unikátní. A Zbiroch. Je u dálnice. A nevidíš? Nevidím, jo, už ho vidím. Ve Zbiroze je hrad a zámek, kde jsme, to netuším. Krčma. A ten je zajímavý tím, že tady je skála, která je, myslím, že obsahuje Magnety. magnety, něco, nějaký magnetický minerál a způsobuje, že se od ní odráží signál. A jednak je teda špatně vystupovatelná a na druhou stranu, když vy posloucháte okolí, tak vám toto zesiluje. A Teď taky je možná tam říkám jedna z špatně. nejsilnějších, z nejhlubších Studní. studní vůbec Takže v tam na Evropě. cestě komunisti měli odposlouchávací zařízení. Hele. To je františkánský klášter. Církevní muzeum. My jsme na které straně? Tady není, jo, na té druhé. Tak, františkánský klášter byl založen společně se založením města. Je to významná gotická památka. Tak unikl zbourání, na jeho místě mělo být parkoviště v 80. letech. Tak a mám to za sebou. Je to. Tak jo, zahrajte si taky mapu, známá místa Plzeňského kraje a komu budou některá místa připadat málo známá, může si jít stěžovat třeba na lampárnu. Tak. Tak. Tak jo, mějte se hezky. Naschle.